Keltská noc 2023 10. až 12. srpna Harachov. Krkonošský Open Air Festival s nejlepším výhledem je opět tady. V nádherném vysokohorském areálu na doskočišti Mamutího můstku uvidíte Tři sestry, Dimitry, Vypsanou Fixu, PSA, Firkin, Kokot Minute, Jaroslava Uhlíře, Ivana Mládka a Benjo Band, EE, SPS, Dr. PP, Lety Mimo, Jiřího Šmistra a další. Více informací na www.keltskanoc.cz a Facebooku.